Vidíš ho tam? To je špatné. Já by to zabrzdil, až pojede. Jako mladý. Já by to do táty nenapral. No. Bývám v hlavě moc často. A jenom přes den. To je dobrý. Hele, ve vleku není, hele, tamhle je, už kouká. Pojď sem, Cipísku. Počkej, on se bude otáčet, pojď sem. Uj! Ale to bylo dobrý tam. No, tak se ho drž takhle, prosím tebe. A počkej. Jdeme tam. Počkej, až přijede auto. Ale půjdeme tam